historickou standartou a s bojovou zástavou v čele vypochodovali útvary k neformálnímu, ale svou morální silou působivému defilé ulicemi Ústí nad Labem. Kolika vzpomínkami asi v duchu doprovázeli tento pochod bývalí příslušníci pohotovostního klubu. Vzpomínkami na den, kdy před 40 lety odhodlaně kráčeli ulicemi města, nedávno osvobozeného od fašistické kultovlády, od zuřivé germanizace. Nedávno navráceného českému národu k novému, svobodnému životu. Před 40.